filmy, který tě nějak jakoby chytnou jakoby ze srdce. Takže teďka jak se ten film jmenoval, byla to, ty jsi to, jo, Žilary, ty jsi mě nějaká říkala, jsi to viděl už, to je Žilary. A to bylo přesně tady ty filmy, kdy to se to odehrává v nějakým tom ději, nějaký horský chlupě a tam tam borka s tím chlapem žijou. Teď to nedávno dále, jak to lidi znamená. Mě to prostě strašně nějak osloví, já nevím proč, jako kdyby si, kdyby si představil, že tam jsem na místě toho chlapa, nebo možná chytí ženský, to je jedno, ale to... No jako, to... hele, jenže tohleto, to musíš se umět jako vyhnout a zapnout na jiný jako žádný. Mně se tohleto taky hrozně líbilo, tenhle ten film, to je jako úplně... Ne, tak tohle to je film, jako, že tě pobaví, že jo, to se přepneš na to, že to je sranda komedie, že jo, nebo ale tady ty filmy jako Žilary, tam ti něco prostě osloví, něco tě ťukne a jako ty to nějak prožíváš. Jo, jasně. Jako tak... jinak než rozumem, jako tady, podle mě to je sranda, to je rozumově, ty prostě ty se tomu strašně chechtáš, je to parodie, je to fajn, ale tam to ti něco... To nedokážeš říct, prostě tobě to něco nechá jakou stopu a je to prostě něco, co ty jsi ten film viděl a ty teďka přemýšlíš, ty jo. Jo, určitě, jako to, ale zároveň jako bych ještě dělal rozdíl mezi takovouhle komedií, jako byl ten Mazaný Filip a potom třeba nějakou jinou komedii, jako je třeba od Louis de Finesse, anebo ještě potom třeba nějaká blbá americká komedie, jako, kterou teď můžeš tohle to, jako, tak já jsem to nechtěl říct, že bych jako srovnával, který film byl lepší, to jsou jiný žánry, že jo? No, já jsem jenom chtěl říct, najednou jsem se na to vzpomněl, to jsou filmy, které tě prostě zanechá nějakou stopu a... nevím, prostě něco u toho cítíš. Ty mu to natáčí, ta děvka. To natáčíš, jo? Ty to bude na tom... na tom webu, jo? Jo. Už se nemáme za to stydět. To, že nejsme tak úplně blbí jako ty policajti. Nefuď to, nefuď to. Ještě se tě dělám, ale to nefuď. Ti to dovolil to fotit. Já tě taky dám na internet.